našima Retro Gamer, dobrý den, dobrý večer, dobré ráno. Já vás tady vítám. Opět, zase, ale konečně u hry. Konečně u hry, kterou mám rád, kterou velmi vřele doporučuji a která mě těší a líbí se mi a mám ji prostě rád. A je to samozřejmě hra na Nintendo. Na Nintendo, protože Nintendo to prostě umí a umí prostě dělat herní zábavu number one. Jo, jak já jsem šťastný. Ach, jak já jsem šťastný, že jsem se konečně k téhle hře dostal, že vám ji ukážu, protože jsem o ní psal na Facebooku a kamarád se mě ptal, co hraješ, co jsi spořídil, co jsi koupil. Moc mě to zajímá, jestli tu hru znám. Je to hra na Víčko, je to hra na Nintendo Wii. Úžasná konzole, kdo ji měl, kdo na ní hrál, jistě bude souhlasit. Prostě Víčko bylo ve své době a je nadále opravdickou zábavou a já prostě Nintendo Wii mám strašně rád. Já si teďka nevybavu, já si myslím, že to byla vůbec moje první domácí konzole od Nintendo. Nejspíš úplně první domácí konzole vůbec, jo, bylo Nintendo Wii. A já jsem si s ním neskutečně užil a vlastně teďka asi před rokem jsem si ho pořídil znovu a rok jsem na něj nešáhl. Opravdu, protože přece jenom jak hrajou furt ty retro hry a to, tak vlastně to Víčko je pro mě už poměrně jakoby, no, opravdu jakoby hardcore next generation, prostě fakt už je to vymakaný. Ale jelikož je to fakt Nintendo, tak vlastně to furt udržuje právě tu zábavu a díky tomu, že to fakt ovládáte nějakým jako částečně pohybovým ovladačem, právě tahle hra, kterou vám dneska jakoby vlastně představím, je ovládaná vlastně pohybovým ovladačem a prostě je nádherná, je kouzelná, je zábavná, je skvělá. Je to prostě hra opravdu, která vás chytne okamžitě. Myslím si, že už jenom to intro, který je nádherný, opravdu snažil jsem se zjistit, kdo to ilustroval. Je to známá osoba. No jasně. Už tu venku zase ty vole, už tam prostě zase už tady kroužej. Hrůza. No, já to nějak to. Prosím vás, dneska vám představím hru. Tady mám hru na Wii, je to Davis Adventure. V japonštině, jestli to tady někde mám, Suisei Devi no Daiboken. V té angličtině Davis Adventure, prostě jakoby Davis, dobrodružství Davyho, nebo tak nějak. Mně se líbí, že v tom originále je to vlastně jakoby dobrodružství vodního skřítka Davyho. Nebo já to překládám jako vodní skřítek, ono v podstatě jakoby dá se to přeložit jako vodní duch, vodní víla, vodní esence. Taková jako vlastně kapka vody, ale no, sami uvidíte. Je to prostě, pro mě je to vodní skřítek Davy. Hra vyšla v roce 2007. Příběh. Prostě zase, jo, jak já říkám, dobrá hra, která opravdu je založená na nějakým herním systému, který vás baví a je to hra, od slova hrát si, prostě opravdu je to, smyslem je prostě nějaký, plnit nějaký levely, musí to mít zajímavý prostě obsah, musí to mít opravdu nějaký ten herní, silný prostě, ten systém prostě. Takže příběh tam jakoby nemusí být, ale samozřejmě jako potěší. Tady jde
naprosto o kliše, prostě svět plný barev, štěstí, pohody, skřítkové si tam dovádějí, žijou a veselí se, anebo se veselili, dokud nepřišel král Don Hedron a jeho temný černý déšť a celý to prostě začaroval a prostě všechno je to v pytli, všechno je to černý, všechno je to tmavý. A co si počneme? No, zavoláme skřítka Davyho. A skřítek Davy to prostě musí zmáknout, když je to náš velký skřítek Davy. Vodní duch, vodní skřítek, vodní esence, vodní výlák. Takže ten to prostě musí přece zvládnout. Pokud jde o tuhle úžasnou, krásnou a báječnou hru, tak direktorem byl Masaki Yoneyama, producentem Shingo Mukaitoge a designérem Kazuyuki Kaiko, pokud vás to zajímá. Z čeho se mi chce akorát tak trochu zvracet, je fakt, že v americké verzi této hry, nádherné kouzelné hry o tom, že čarovný sedmi barevný strom byl prostě napaden králem Donem Hedronem a jeho černými poskoky. A v Americe verze této hry obsahuje reklamy na balené vody Nestlé Aquapod. To je tak nechutný, jako jo, já nesnáším prostě tady ty reklamní prostě Nestlé Aquapod, tyjo. Super, balená voda, tyjo, prostě skřítek Davis zachraňuje skřítkovský svět, ale narveme tam Nestlé Aquapod prostě. Jako kdyby se nechumelilo. No, nenaděláte nic, Američani to prostě jsou fící. No já jsem strašně rád, že vám tuhle hru můžu představit, protože po všech těch hororech a temných hrách plných drog a podobně jsem rád, že si prostě užijeme opravdickou, poctivou Nintendo herní zábavu. Velký herní zážitek. A já vám tu hru vřele doporučuji. Pro děti, pro vás, pro kohokoliv, protože ta hra vlastně je naprosto generačně vlastně bez žádných hranic. Prostě tu si užije každej, jo, prostě každej. Nakláníte vlastně, vy ovládáte tu hru tím, že vy neovládáte vlastně toho skřítka vodního, ale vy ovládáte prostě ten svět, nakláníte ho, takhle, pozor, trošku kecám. Vy nakláněním nakláníte svět, ale skřítka ovládáte tím, že mu samozřejmě dáváte příkaz ke skoku a měníte teda jakoby teplotu, takže můžete vlastně ten svět celý zmrazit a z vás se stane vlastně kus ledu a nebo zase jakoby zatopit, jakoby zahřát ten svět a z vás se stane obláček, ale z obláčku samozřejmě můžete používat kaminary, což je bouřkové blesky, že jo, prostě kaminary, jo. Super, subgoides. A musím říct, že ta hra je teda těžká, takže pro malí děti vlastně není, jo. To se mi vždycky líbí, jo, ten západní pohled na věc. Dneska jsem se o tom bavil s kamarádem, že prostě co je roztomilý, tak pro vás je jako dětinský. To je přece taková jo. Já to tak nesnáším, tady ten pohled, jako, že animáky jsou pohádky a že Nintendo postavičky jsou prostě pro děti. To je prostě úplnej nesmysl. Úplnej. Jo. Prostě nechápu, proč by měly být pohádky jenom pro děti. To je nesmysl. Safra porte. Jo. Takže říkám, je to dost těžký na ovládání a není to pro úplně ty nejmenší. Pro malé děti ty si asi s tím ovládáním opravdu neporaděj, ale pro větší děti už je to fakt pecka. Pro teenagery podle mě úplně bez problém, ne, co bez problému. Mě je 46 a mám problém kolikrát, je to fakt těžký. Je to fakt těžký.
A jinak tátové, maminky, rodinka, prostě opravdu rodinná zábava a může to hrát prostě dítě, který teda to zvládne až po dědečka, po babičku. Super, super. Takže, jak říkám, no, prostě ukážu vám první level, třeba vám ukážu ještě dál. Bo se vám neukážu, mám to někde uložený, nevím kde, ale opravdu ta hra si zaslouží pozornost a opravdu doporučuji. Jestli máte doma víčko, jestli je možnost tuhle hru sehnat, tak fakt doporučuji. Já tam teda jako vysvětluji potom nějaký takový jakoby neduhy, že opravdu nelze to hrát moc dlouho, protože vám z toho bude možná trošku šoufl, jak se to naklání, jak prostě ovládáte ten svět a neustále vlastně ho nakláníte doleva, doprava, Takže já myslím, že tak po 30 minutách jako to chce fakt voraz pro oči a pro celek, jako abyste se nepoblili. Ne, já si dělám trošku srandu, ale faktem je, že opravdu teda, jak to tady mám vypnutou klimatizaci, mám tady vedro a hraju takovýhle jako houpavý věci, není to dobrý, není to dobrý. Takže opravdu pauzičky si dávat a odpočívat taky trochu. Dobře, takže já si myslím, že takhle, helejte, tohle bude dneska video o hře, kterou mám rád a doporučuji. Ale mám spoustu materiálu a chtěl jsem dneska ještě něco k tomu jako přidat, ale ono by to nevycházelo časově. Zase už by to bylo moc dlouhý a pak se v tom ztrácí. Mám nějaký zajímavosti, mám taky v plánu udělat takový malinkatý dokumentární jakoby film, ale v uvozovkách, jo. Bude to prostě opravdu, bude to stylizovaný jako dokument, taky o historii a chci zkusit takovej jako formát jeden, co na to řeknete. Bude to opravdu spíš jako čtený slovo, předem napsaný, tak jak jsem to dělal úplně v počátku, když jste teda úplně ty pamětníci, tak jsem chtěl, ale tady to bude jeden takový dokument na jedno téma kolem Nintendo a uvidíme, jaký bude ohlas, ale chci to udělat takhle, protože myslím si, že by to mohlo být docela fajn. A jdeme na to, jdeme na to, jdeme Davemu pomáhat se záchranou pohádkového světa. Tak se strašně těším dneska, protože fakt je to, co? Je to prostě krásná hra, je to krásná hra. Žádnej humus, žádný zombíci, jenom, no jsou tam strašidla. Holky a kluci dneska budou strašidla také, bubáci a hastrmani. Ty kráso, no, podívej se na ně, na čulibrky. Dneska si dáme opravdu krásnou hru, co? Tak jo, jdeme na to. まあ、そうしようか。
Olé, olé, dobrý den, dobrý večer, dobré ráno, je tady Kagoshima Retro Game a je tady Kagoshima Retro Gamer. A konečně u nějaké hry, kterou mám rád, která je hezká, zábavná, příjemná a prostě jedním slovem kouzelná. Takže vám ukážu dneska tady toho pumprdlíka. Já to mám rozehraný, jsem už dost daleko. Když se podíváte, ovládá se to samozřejmě nakláněním ovladače a dvojkou skáčete. A abych se přiznal, tak už zase si nepamatuju další věci, ale ty se ukážou, až se dostaneme do akce. Se dostanu do první mapy, skočíme rovnou, nebudeme se zdržovat. Je to teda opravdu... Takovýhle hry mi dělají radost, jo. Tady to jsou hry, které mi dělají radost, protože jsou prostě krásný na pohled a hrozně příjemně se hrajou. Samozřejmě, že jsou těžký. Ano, ano, jsou těžký na ovládání, jsou těžký na vyčištění levelu, ale tak to má být. Těžká, ale krásná a příjemná hra, která vám dá teda pěkně zahulit. Protože první boss, tyhle, jako ten mi docela dával. A nebo když chcete opravdu sbírat ty předměty tak, jakože opravdu chcete vyzbírat, najít 100%, taky, paráda, prostě něco jako Mario. Opravdu musíte pátrat, skákat, je to náročný. Jediný, co musím říct, že když to hraju třeba hodinu a víc, což samozřejmě Nintendo nedoporučuje, vždycky se říká a píše, aby se hrálo tak nějak, já nevím, po kolika minutách má být pauza, jo, ale je to opravdu, tady vlastně ovládáte toho pindulíka tak, že ho vlastně neovládáte, že jo, vy nakláníte ten prostor, vy nakláníte ten svět, jo, a on se klouže, že jo, takže já to nakloním dolů a on jede, ano, honím nahoru, on jede, tady to šup a dolů, hop, OK. Jo, tady máte teďka ukazatel na levý straně, jo, tam vlastně máte jakoby buď blesky, jako nahoru blesky a dolů zima. Takže, ale to uvidíte, jo, můžete používat blesky, anebo můžete jakoby, ty jo, jak se to, jo, dobrý. Já to zase musím dostat do ruky, jo, totiž mi nefunguje krátkodobá paměť, mám opravdu jako problém s pamětí, tady. Takže já si opravdu nepamatuju lauter nic. Já když hraju hru a druhý den si k ní sednu, tak vůbec nevím, co jsem vlastně dělal, jo. Takže to jako není úplná paráda. Teďka mi píšou, abych si dal dolů. Ta-da-da-da. Jo, ale se roztočíte a tím ničíte, tím, že vlastně dáte si zimu. Nastavíte na zimu, tím pádem všechno zmrzne, včetně vás, protože vy jste vlastně kapka vody, bych řekl, že jo. Jo, a zase, hele. A teďka chtějí, abych... Co tam psali, sakra? Teďka...
Koorino juu no mama desu. Jumpu wo shinagara ichi de ataku. Jo, jo, no, že dvojkou vyskočím a jedničkou potom útočím, jo, takže jo, jasně, jasně, takhle můžu krásně. Koori no juu no mama ichi de spin ataku, spin ataku. Jo, no, to jsem dělal, to je tady to, spin ataku, to je, že se roztočíte a pak do nich vrážíte, OK. Tak, teďka jsem si to nepřečet, přátelé, teďka jsem si, jo. Mizuno juu wo ondo wo ue ageru to kumo juu ni naru yo. Takže nahoru a stanu se mrakem, stanu se mrakem. A kumo no juu no mama ichi de kaminari kogeki. Takže zmačnu jedničkou a budu dělat blesky. Pojďte, pojďte kluci, OK, kaminari. Ataru to shibureru ya shimoiru demo shibirare dake de taosenai. Jo, tak tady toho musím jenom jakoby trošku omráčit a pak ho napadnu, OK. Tak, tady když potom se vám odevřou tady ty tlačítka, jo, tak tam vždycky máte nějakou symboliku. Tady máme symboliku vody, takže normálně stačí jenom vyskočit a šplouchnout. Vyskočit a šplouchnout. Máme tady dělo, které nás vcucne. Tak, teďka musím třepat ovladačem. Jo, já už to znám, takže... A letíme na další ostrov. Tady vysvobodíme pumpedlíky. No, jak já říkám, prostě takovéhle hry jsou prostě hry, jo. To prostě považuji za hru. Prostě přemýšlíte, jak to udělat, jak se kam dostat, potom jako hledáte ty věci. Je to prostě nádherně kreslený, prostě animovaný. A prostě máte pocit, že děláte něco, jako zachraňujete prostě kumprdlíky. Takže vlastně jako máte tu motivaci silnou, jo, teďka musím, já když kecám, tak potom je možný, že zapomenu zase jako je zlikvidovat. OK, opravdu, jo, tady sbíráte potom kapičky, samozřejmě, když, já teďka teda jsem plný energie, takže nepotřebuju, ale nedá mi to, že? Já ani nevím, jestli jsem tady tu první část udělal na 100%, jo, možná, že ne. Jo, tamhle třeba vidíte, já teďka ale nevím, jestli tam skočím, tamhle na ten ostroh, já to zkusím. Jo, tam bych měl doskočit, ne? Jo, úplně v pohodě. Takhle musíte se snažit, tady vlastně myslím, že mapa žádná neexistuje, což je teda jako jediný, co mě jako, já se říkám bez mapy, no ale jako proč byste měli mapu, jo? Když někam přece přijdete někam do světa, který neznáte, prostě, i když zabloudíte třeba, já tady když v Kagoshimě někdy, ne, já nechci. A když zabloudím, tak přece nemám mapu v kapse, že jo, vždycky. To je jako prostě blbost. Takže proč bychom museli mít nutně mapu vždycky? Po kapsách. To, že je to obvyklé, neznamená, že to musí být prostě. A je to zajímavější, bez mapy opravdu jako... Oni ty světy nejsou zas až tak rozsáhlý, takže se to dá. Ty kráso, dělej. Tak a je to. Mám tady vedro zase, jak vždycky on mi někdo psal, ty v každém videu říkáš, že je ti vedro, no ale víte co, já jsem zase vypnul vzduchotechniku, klimatizaci, takže tady mám zase opravdu vedro, no. A je to síla, a že dneska máme extra vedro venku. Dneska byl hit, neskutečný hit. Jo, pojď sem, ty jo, dostaň ho, jo. Já ty kaminary nebo ty blesky teďka moc nepoužívám, protože to jsou prostě extra příšery, který potřebují blesk, ale tady to zatím je v pohodě. Ale snažím se hledat, jako jestli někde nejsou zatoulaný nějaký ještě zapomenutý. Mám 75, jsem jich zachránil zatím. Jo, tady to bylo skvělý, poprvý, já jsem tady, jo, a ono mi to píše, já jsem si to nečet. Kiyotsukete, buď opatrný. Mizono juu no mama de wa ike, i,
Ikeni o kočičou, jo. Já vím, no, jako buď opatrný, protože nesmíš spadnout do vody, jo. Ale já jsem to právě, já se podívám teda napřed sem, hle, jestli tady něco není. Jo, hele, jsou tady, super. Jo, to je ono. Ono mě to totiž tady to vcuclo a vyplivlo přece, no. To si ještě pamatuju docela. Jo, ale tady právě do té vody, cože? Já nemůžu nahoru. Jo, aha, tak já se tam teďka nedostanu. Hehehe. Já se totiž klouzat do kopce jaksi nemůžu, že? Takže musím zase tady přes toho dromedára. Šup, šup, šup. Tak, děkuji vám mnohokrát. A tady právě, když chcete přes tu vodu, tak musíte samozřejmě co? No, zmrznout. Zamrznoutý, zmrazitý, takže dáme dolů, šup, a máme led. Tantadadadá. Nechci dovnitř, nechci dovnitř, nechci do knížky, já chci tady vybrat všechny ty pumprlíky. Tak. Opatrně, opatrně. Kolik jich mám? 81, jo. Tak to jako ty nejsou zdaleka všichni. Dělej se, žadho. Tamhle c... Ne, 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 ne! Nechci do vody. Nechci do vody. Tak, jo, tam je nahoře jich je dost. Jo, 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 tak hlejte, já možná budu mít, jo, mám všechny. Budu mít všechny, jestli teda nespadnu někam. Tamhle jsou ještě tři, pojďte. Jo, jak jsem říkal, když to hrajete hodinu a koukáte na to, jak ta obrazovka furt takhle různě jako lítá, no tak je vám docela blbě. Takže je to fajn, ale nesmí se to hrát dlouho. A na to, když tady takovýhle vedro, tak to fakt jako je docela o bolest do hlavy. Takže stage kuria, vyčistil jsem první level, úplně bomba. Přátelé, bomba. Já k té hře k vám teďka nic neřeknu, já myslím, že já dneska natáčím gameplay a věřím, že k tomu udělám nějaký úvod, takže určitě něco řeknu, ale dneska natáčím jenom gameplay a jsem docela fakt jako už vařenej, jsem vařenej, takže já vám ukážu ještě kousek. Vřele doporučuji, je to fakt i pro děti, samozřejmě, že děti budou mít s tím ovládáním, nesmí být moc malý, protože to by asi opravdu nezvládli, protože je to docela náročný, ale starší děti už opravdu asi si to poměrně užijou. A potom jako opravdu, tady to je začátek, jo, potom tam máte různý opravdu páky a překážky a opravdu je to bomba, jo, různý trampolíny z hub a opravdu to není úplně jednoduchý a já jsem, myslím, že jsem v nějakém čtvrtém světě a jakoby, jo, teďka vám tady něco ukážu dokonce, vidíte. Curu curu suberu a tady je velká jako skluzavka, jo, jo, jo. No dobrý, no, tak hleďte, já jsem to už hrál tohle, ale stejně, jak říkám, to jsou hry, které vlastně, když dohrajete, tak si stejně nepamatuje, kde co bylo. A vlastně můžete to klidně pít dohrát znova, jo, ale jako já bych rád jí dohrál, protože mě baví. Samozřejmě musím jenom vždycky jako já nevím, třeba 30 minut hrát a pak dát pauzu, protože je to na ty oči náročný, no. Tady můžu přeskočit. Nebo ne? A můžu, můžu, super. A tady jsem na tý suberi, daj, ne? Teďka jsem na tý skluzavce asi, takže nahoru asi mě to nepustí. A počkat, já když to dám na teplo, tak taky ne? Jo, dobrý, dobrý, můžu. Ne, ne, nemůžu, ne, tak skluzovka mě nepustí, takže já potom budu muset nějakým způsobem asi nahoru zase, no. Nevím, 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 teďka nevím, jak to půjde. Zatím vyřeším tady ty. Čom, barada. No, prostě říkám, takovýhle hry fakt jako považuji za hry. Ne nějaký prostě střílení, vraždění, zombíky a hnusárny a pakárny.
Prostě tohle je prostě princip hry prostě, jo. Prostě máte za úkol prostě v nějakém světě zachraňovat pindulíky, hledat cestu, učit se různý ty. Je to nádherný na pohled. Je to... Prostě takovéhle hry opravdu mě těšej prostě, mě opravdu těšej. Pojď sem, pojď sem. A potom opravdu třeba, když tam máte toho... Jo, super, Erebeta, výtah nějaký přijel. Pak když tam máte toho bose, tak ten jako fakt hustej. A já nevím, jestli chci. Asi jo, že když to přijelo, tak tam asi půjdem, no. Počkejte, tam hupnu. Yes, jedeme někam. Nejedeme, tady máme dalšího. A ještě dalšího. A tady máme kolegy. Dobrý den, už jsem tady, už jsem vás přišel zachránit. Kagoshima Retro Gamer, jméno mé, těší mě velice a jedeme dál, a letíme nahoru. Můžeme foukat vítr, ale teďka nevím, jo dobrý. A jsem se bál, abych to nepřefouk, abych nespadl někam úplně za ranec. Yes, jo, ještě tebe. Oni ty ostrovky snad mají takový jako rantlíčky malý, ne? Se mi zdá, že nemůžete úplně snadno spadnout, jo? Mají tam rantlíčky. Takže je to trošku jako, trošku je to zabezpečený, abyste moc nepadali. Hoj, ty kráso, jo, dobrý, ne, jo, hop. Ty, já jsem dobrý dneska. Já jsem dromedár. Jo. Tady to je co? Co jsem to? Nějaká ochrana nebo co? Jo, opatrně, kolibříku. Je! Arigato, děkuji za záchranu, ty, já už jsem tam poletoval docela nebezpečně, kam mě to zase foukne. Tady k tomu, na začátek nad výtah. Takže jedeme Suberidai, dáme si mrazíka. Ty kráso. Ty kráso, to je ten, jak se mu říká, ten automat takový starý, jak se jmenuje. Ty kráso, já jsem zapomněl, jak se říká těm. Pinball. Ne, já nechci, ne, jak vás chytnou, tak není záchrany. Můžu foukat, jo, tak jsem se zachránil, zdá se, musím... Tím, že kmitáte ovladačem, musíte kmidlit ovladačem a potom začne foukat vítr. A když začne foukat vítr, tak se zachráníte. Super. Ne, já nechci dolů. No, už jsem dolů. Tak snad se potom ještě nějak můžu vrátit, ne? Co vy kluci, boubelatí? Ne! Musím vás všechny zachránit, já vás chci všechny zachránit do jednoho. Ale nevím, jestli se mi povede tady ta druhá část, teda. Ty kráso, a nechci do knihy. Já ještě bych rád jako někoho zachránil, ale... Já nemůžu nahoru, že se jakoby vrátit. Tady na spluzavce končím, no. Ale můžu tady, hejte, ten můžu nahoru. Jo, tady můžu sebrat 3. Ne, nepadej, ty kráso. Jo, no, a teďka jako jak nahoru. Ty kráso. Ne. Tam jako nikam neskočím prostě, se mi zdá. A tady není žádný ten vystřelováč. Tady není pan Vejfuk. Ty kráso, tady není. Tak jako, jak ty jo? Jak s váma to zaonačit? Nemůžu tam, ne.
Takže bohužel, tam vybral jsem 87 trpaslíků, no, tak jako můžu se vrátit někdy, no. No prostě někdy dají, jak je ten Subaru dají, ta skluzovka. Tak hold nemáte jinou možnost, než když se sklouznete, tak už prostě se nedostanete nahoru, no. OK, beru na vědomí. No a to by dneska bylo všechno asi. Já jsem vám hrozně chtěl ukázat tuhle hru. Já vím, že jsem vám ukázal strašně malý kousek. Já bych klidně tuhle hru dělal jako na pokračování, jo. Ale já zase jako ty gameplay na pokračování, kdo se na to má koukat, jo. Prostě si to zahrajte. Pokud se vám to líbí, tak prostě je lepší si to zahrát. No. Ale věřte, je to zábavný. Neustále se tam objevují nový a nový nějaký herní faktory, nějaký... puzzle, nějaký překážky, vychytávky, kivadla, musíte se tam prostě vyhybat, máte tam trampolíny, různé výtahy, různé vozejčky, samozřejmě nový nepřátelé, velký bose, jako tahle hra fakticky je pecka a je zvláštní, že jsem o ní vlastně, já jsem ji neznal, já jsem o ní fakt nevěděl. Já jsem ji použil v práci na testování ovladačů a vlastně, jak jsem ji prostě hrál celý dopoledne, tak pak jsem říkal šéfovi, hele, já ji prostě chci doma hrát, takže jsem si ji koupil rovnou. Tak jo, hele, kluci a holky a lidičky a zlatíčka, končím. Já doufám, že se vám to líbilo, stejně jako mě, protože ta hra je fakt skvělá a zakončím to skokem do rybníka.